Často se mě lidi ptají, kam chodím na svoje nápady. Třeba jak jsem přišel na to, že budu kreslit tyhle šnečí karikatury. A na to jsem nemusel nikam chodit, protože přesně tihleti šneci mi tady lezou normálně po zahradě. Tak třeba zrovna tady, hele, Erné Rubik. A tady mi po kamenech leze golem. A nebo tady, za pařezem, se schovává Salvador Dali. Po pařezu šplhá Winnetou a tohle to je Thomas Alva Edison. A tady pod větví se schovává Batman. Takže vidíte, že nemusím vůbec nic vymýšlet, protože všechno tady mám na zahradě. Není tohleto Graham Bell? A tady ze studně zrovna vylez kapitán Nemo. A tamhle mi leze do zelí Tiger Woods. Jedeš, neřáde?